Tak, to jsem opravdu zvědavý. Já jsem se teda vrátil z Hradu a zjistil jsem pár informací, takže kluci, který jsme se mi vybrali na původní stream, tak teda bohužel zatím je nevezmeme, protože klukům nějak jako by nefungují účty a počítače. Takže vezmeme fan favorite zápas a to bude Hoang versus Aleš. Super. Z týmu Mindsanity. Velmi zajímavý, co bychom o nich mohli říct, Doli? Co tak. Jsme včera ještě neřekli o klucích? No, co se kluků týče. Tak, Aleš, jak už jsem řekl, jediný zástupce zahraničního týmu hraje za Mindsanity, což je švýcarský tým, pokud dobře vím. Jo. A je třeba v týmu s Mirarem, taky český zástupce hrající za zahraniční tým. Aleš přijel až dneska, protože on vlastně neměl důvod se jezdit dřív. Je to jenom českých hráčů. Ty jsi to úplně rozbil, ale v pořádku. A nic, promiň. Jo, tak v pohodě. Pokračuj. A jak jsem řekl, nevím teda absolutně, co bude mít připravený. Každopádně je to hráč, který jako dokazuje své kvality už dlouhodobě. Za toho Hoang je člověk, kterýho jsme prakticky neviděli na žádném zatím z turnajů. On se kvalifikoval přes včerejší kvalifikaci, která zde proběhla. Tím pádem jednoznačně teda dokázal, že patří do té top 16, která tady bude hrát, protože se probojoval přes 7 kol s jedinou prohrou. To je docela brutální výkon. Já upřímně, vlastně to jsou oba dva lidi, o kterými vlastně se neviděli žádný deky nic, to znamená, že my ani nevíme, co zatím čekat. A my se vlastně můžeme podívat. A my se teďko podíváme na to, co hraje Aleš. Tak, a můžeme se na to mrknout. Takže, já si jenom tady zvolně vezmu nějakou volnou scénu, třeba tuhle. A první balík, který od Aleše pravděpodobně uvidíme, záleží na tom, jaký budou bany. To zjistíme za chvíli. Mm-hmm. Tak, já jsem shodou okolností, kdy jako zrovna chytil Aleše a ptal jsem se, jestli hraje Agra, on říká, že ne. Takže tady máte důkaz toho, jo. Že Aleš nehraje Agra. Tohle to je nejvíc agresivní balík, který můžete asi potkat a to je klasický Phase Hunter. Tak. Vidím tam zajímavý variace. Jediná explozíva. Jo. Ale co je ještě trošku zajímavý, že to druhý, co nahrazuje explosiv tripu, je Snake Trapa. Přesně Snake tak. Snake Trapa ve Phase Hunterovi, není to nic, co bychom nikdy neviděli, ale není to až tak obvyklý. Přece jenom ty Phase Huntery, jak prostě tlačí do kevule, tak ty explosiv tripy jim pomáhají k tomu dávat ten další a další damage. Snake Trapa bude podle mě karta, kterou Aleš hraje proto, že chce zaskočit soupeře. Že soupeř nebude očekávat tu Snake Trapu. Protože Phase Hunter nutí hráče za každou cenu tradeovat a v momentě, kdy je tam ta Snake Trapa, kterou člověk nečeká, tak vytraduje jednoho a vysunuje tím další 3-1-1. Já co si myslím, že ta karta dává smysl, ale si myslím, že si to krásně předpřipravil, tak uvidíme, jestli ho ta Snake Trapa podrží. Tak, další balík, který od Aleše možná uvidíme, tak je tenhle ten mage, takže tady vidíme velice oblíbený jeho balík, který on trénoval ještě za času, kdy prostě bylo v e-subě. Je to prakticky průkopník tohohle toho freezemaga v rámci České republiky a slovenských turnajů. Tohle je vlastně úplně normální freezemage. Jo, tam úplně prakticky normální. Není nic netypického. Jediný, co prostě od té doby dřív, když tenhle ten balík začal, co se změnilo, tak je, že teda přišel Healbot s Emperorem. To jsou takový jediný dvě karty, které dřív se tam nehrály. Je to prakticky přizpůsobení metě, protože Healbot je prostě další výpomoc proti agresivním balíkům. Emperor to je value sám o sobě, tam není moc co komentovat. V momentě, kdy můžete hrát Pyro, když to dobře dopadne i za 8, tak je to samozřejmě příjemný. Navíc to pomáhá točit spely s Antonidasem za Fireboly, protože pak, když máte zlevněno samozřejmě, tak se to hraje mnohem líp. Tím pádem ten Emperor tam dává ohromnou smysl a ohromnou value hlavně. Další balík, který se teda Aleš připravil, tak už jenom z těch posledních karet, co vidíme, tak vypadá to, že Xplici se mu taky hraje, tak je prostě jednoduše handlock. Zase, tak, bez jakýkoliv invence, bez jakýkoliv jakoby výrazných změn. Co musíme ale zmínit, tak je to, že tohle je americká verze handlocka, kde se hraje jak Emperor Torisan, tak Ragnaros, tak Jaraxxus. Je tam boom, má to opravdu docela heavy, musím říct, že to je takový heavy handlock. Jo, je to opravdu, ten začátek je takový typický, dva Ancient Watchery, dvě Sovy, dva Sunfairy Protectory, to je takový standard. No, přímě nechápu, jak tam všechno mohu narvat, jakože dva Hellfire, Shadowflame, Arguse, prostě všechno to tam má.
dva heel boty, já upřímně nevím, je to narvaný, no. Ono to je, jakoby poměrně asi Ethan katoval trojdropy, mm-hmm. Nemá tam žádnej, není tam žádnej farsír, je tam jediný, co tam zůstalo, tak je ten Big Game Hunter a je tam jenom jeden Argus. Jo, a já už vidím i tu další kartu, kterou teda katnul, a to je Siphon Soul. Přesně tak, a zároveň katnul Sylvanas a právě replacenul tím Ragnarosem. Tak, další a poslední balíkem, který teda můžeme vidět od Aleše, tak vzhledem k tomu, že jsme museli čekat od Aleše nějakého Variora, tak buď to Control, anebo Patron, ale my asi můžeme říct, vy, co koukáte třeba na Alešovi streamy, tak on velice rád hraje tenhle ten build, kterýmu my můžeme jednoduše říkat Dračí Varior. Dračí Varior, který je postavený okolo toho, že vy prostě zdržujete party, kontrolujete kartama, jako je Corruptor, Revenge je naprosto perfektní proti patronům a jakýmukoliv agru, který se snaží velice rychle vás sundat dolů. A pak to jsou právě zase další karty, jako je Nefarian, který je skvělý proti mágovi a proti prístovi. Isera, která je perfektní proti jakýmukoliv kontrolu. No a Alexstrasza, která prostě kontroluje zbytek partie, s tím, že samozřejmě zbytek je takový ten typický základ zbytek, kontrolního základ variora. Co ještě teda je tam zajímavý, tak se mi ten Blackwing Corruptor, ten tam dává naprostou smysl, protože je dost možný, že prostě ta Alexstrasza, Nefarian, Isera, jedno z toho vám prostě bude, když to řeknu, smrdět na ruce do toho 9. kola a tím pádem v momentě, kdy přijde ten Blackwing Corruptor, tak máte 3 damage, čím zničit plus vyhodit peštrku, je to prostě skvělý. Přesně tak, takže tohle to byly teda Alešovy listy. Obrovská synergie. Sorry. Tohle to byly Alešovy listy, my se totiž s Dolíkem jako sehráváme, my jsme ještě spolu nekomentovali, no, že? No právě, my jsme taky takže to tak jako vypadá. A pak tady máme decklisty od hráče jménem Hoang, takže asi jediný zástupce jakoby vietnamský menšiny, který tady vlastně vůbec na Landcraftu jsou. To je pravda. By the way, vůbec bych se toho jakoby nedržel. On hraje opravdu velmi dobře, je to docela postrach turnajů a hlavně postrach evropského ledru, kde teda on dost často dává něco jako top 50, top 20 a zjistíme, co to bude. Tady vidíme jeden z balíků, který teda ovšem je prakticky totožnej k tomu, co hraje Aleš, ale tam je jeden obrovský tech, který teda mě hodně překvapuje a to je Novice Engineer. Za 2 many 1/1. Dříve nejhranější karta, která se hrála v každém balíku, protože to byla 1/2, pokud si dobře pamatuju. Mm-hmm. Následně byla nerfnuta, zbyla z toho 1/1 a v ten moment to vymizelo úplně odešat a od té doby to nikdy, nikdo, nikde pořádně nehrál. Přesně tak. Upřímně, on Novice Engineer se trošku vrátil zpátky vzhledem k tomu, že v tomto balíku potřebujete prostě reálně prolis. Potřebujete se dostat k tomu kombu, potřebujete dostat na ruku Emperora, ideálně Antonidase a dalších pár spolů k tomu a jste schopný už pak jakoby hrát dál. Tohleto je zajímavý tech, uvidíme, jak to bude Hangovi fungovat. No, nejpravděpodobně mi to funguje dobře, jelikož byl schopný se prohrabat celým včerejším bracketem. Přesně tak, ovšem je otázka, jestli hraje ty samý balíky nebo ne, to nejsme už schopni jakoby ověřit. Jestli budou dost dobrý na dnešní hráče. Přesně tak. Respektive další balík, který tu máme, tak teda je Control Warrior a to samý vlastně, co hraje Aleš. Nicméně my tam teda vidíme, že tohle je balík, který je víc zaměřený proti agresivním balíkům, jako je třeba hybridní Hunter. Mm-hmm. Vidíme tam toho Sinjina, který se perfektně poradí právě s těma Shredrama. Je tam Sova, která dělá vlastně úplně to samý. Je tam dvakrát Armor Smith, není tam ani katnutá sekera, takže zbraně jsou v plném počtu ve 4. Stejně tak 2 Belch 3. Jo, je to opravdu takový typický kontrolní hunter s pár úpravičkami, jako je Sova a Sanchin. Přesně tak. Třetím balíkem, který teda od Hanga můžeme vidět, tak je balík, který se tady úplně moc nehrál poslední dobou. Je velmi zajímavý, že snad až na file, jo. Tak včera prostě všichni hráči, kterými tady máme, tak nějak prostě prohlásili, že druhé jako hrát nechtějí. To je pravda. Je to fakt zvláštní. Fajly. Je možný, že počítali s tím, že všichni vemou ty patrony. Patrony a zoo, protože to jsou takový ano. Největší noční můry druida. Nicméně my teda vidíme, že skutečně Hank má nějakou invenci v tomhle tom balíku a to je Black Knight. Je tam Black Knight a ten je katnutý, teda respektive ten se tam dostal díky tomu, že Hoang katnul jednu Force of Nature, takže on hraje combo druida, ale má 2 Savage Rory, ale pouze jenom jeden Force of Nature. A zároveň teda ještě katnul za další levnější karty Cenariuse. Nejedná se o úplně typickýho ramp druida, jedná se o prakticky trošku
klidnější verzi, která se snaží hrát okolo handlocků a dalších ptákovin právě okolo těch tauntů. Tím samozřejmě chceme říct, že jedna karta určuje balík, ale je pravda, že u toho druida není už toho zase tak moc co vymýšlet. To je fakt. No a pak tady máme, dámy a pánové, první Roguna. První Roguna v tomhle dvoudenním turnaji. Přesně tak. Co můžeme o tom říct? Dvakrát sprint, žádný aukcionář, jeden Violet Teacher, místo toho tam jsou dva Shreddři, jeden Big Game Hunter, dva Sapy, jeden Degent a samozřejmě dvakrát Oil. Takže jedná se o hodně upravenou Oil Rogunu, kterou si teda Hohank vylepšil tak, aby jemu vyhovovala, protože Big Game Hunter není úplně typická karta v Roguně. Většinou se předpokládá, že se to všechno posapuje a hotovo. Každopádně Hohankovi to tam nejspíš vyhovuje, takže Big Game Hunter si tam našel své místo. A jinak jsem hodně zvědavý, co s tím bude schopný předvíst. Protože Rogunu jsme tady opravdu neviděli, ještě včera jsme se bavili o tom, že je relativně v ústraní, že sem tam někdo má ty tendence hrát El Rogunu, ale že se to zase často nevidí. A najednou máme v top 16 hráče, který tu Rogunu bude chtít prosadit. Já jsem jako fakticky zvědavý na to, co tahleta Roguna je schopná nějakým způsobem uhrát. My vždycky vidíme takový, jak to říct, takový pokusy o to se s tím balíkem někam dostat a vždycky to někde jakoby skončí. Nicméně my samozřejmě musíme jednoho hráče poslat dolů z braketu a jednoho dovedem z braketu. Já, podle těch decklistů, který tady vidíme, tak jsme si to bude hodně dlouhý zápas. Oba dva hráči mají freeze maga, ale oni o tom nevědějí, že mají freeze maga. Takže je možné, že uvidíme double ban maga, vzhledem k tomu, co hráči hrajou za balíky. Nicméně, zase, Aleš je velmi zkušený hráč a ví, že Control Variora, s Control Variorem je schopný samozřejmě Freeze Maga upilotovat. To samý ví Hoang. Zase, agresivní mák je schopný prohrát většinu taky proti tomu Variorovi, takže je možné, že uvidíme zase něco jako double ban Variora a necháme nějaký další srandovní věci, jako je třeba ta Roguna, tak, který byl v tom zápase. Tu Rogunu bych opravdu rád viděl. Přesně tak. Já se budu akorát najít Hanga ve friendlistu a docela mě zajímalo, jestli jsou kluci připravení na to, co se po nich bude chtít. A v momentě, kdy nám teda kluci napíšou, že jsou ready, že můžou začít, tak my teda spustíme stream. Kluci z LOLka nás tady hypujou, respektive komentátoři. Sám Micák se přišel podívat na nás. Je vidět, že komentátorská podpora přichází ze všech stran. Och můj bože, a tamhle je Mozilla. Sám Mozy. Dámy a pánové, pokud neznáte Micáka s Mozillou, tak to jsou komentátoři pro dnešní turnaj v League of Legends. Mm-hmm. Takže pokud nejste zrovna úplně nadšený z toho, jak tady budou kluci plácat karty po sobě, tak můžete se jít podívat na nějaký pořádný teamfighty na Summoner's Riftu, který budou probíhat na dalším Minecraftím streamu. Mělo by to být na Nestím kanále, případně moji moderátoři vám když tak dají rádi link na ten druhý stream. Mm-hmm. Tak a uvidíme, jak to bude dál probíhat, jsem docela zvědavej, co se tady bude dít. Takže Dolíku, zeptám se tebe, kdo by tohleto měl vyhrát podle tebe? Tak, já bych nerad totiž přibíhal, protože pokud, ty jsi vlastně řekl, že Hohank je hráč, který opravdu se dobře umisťuje na ledru. No. To znamená, že on bude opravdu zkušený hráč, co se ledru týče. No. A většina těchto hráčů je pak schopná převíst tyhle ty zkušenosti i do turnaju. No. Na druhou stranu je to Aleš, který prostě, když si řekne, že jde dát legendu, tak prostě dá legendu. Tak to prostě u něj funguje. A tyhle dva hráči, já si myslím, že to bude ohromně vyrovnaný zápas. Já si normálně nedokážu si ani odtipnout, kdo v tomhle momentě by měl být favoritem toho zápasu. Já budu si upřímně, já si myslím, že by tohle to měl vyhrát Hank. My jsme viděli některé Alešovy zápasy v poslední době a myslím si, že aktuálně není jakoby na tom tak dobře, Aleš jako byl v minulých měsících, že prostě není ve formě. Samozřejmě víme, že Aleš má mraky zkušeností, já jsem docela zvědavý, co tady uvidíme. Jeden z nejzkušenějších českých hráčů. No. Takže, uvidíme, co nám předvede borec z Belgotus Miners, uvidíme, co nám předvede borec z MyInsanity. A já teda budu zjistit, jak jsou na tom kluci, ještě jednou vám tady předám Dolíka a já se hnedka vrátím zpátky. Zatím se můžete podívat na bracket. Určitě. Tak, co se ještě teda bracketu týče, já si nejsem úplně jistý, jestli se stihne odstreamovat úplně všechno, protože to bychom tady seděli tak možná ještě další týden. Tím pádem
Já teďka přesně nevím, jak je to v plánu, to všechno zjišťuje Cloud, jak vidíte, tak prostě tady běhá jak radioaktivní veverka a zjišťuje, co se dá. Já si osobně myslím, že vždycky se prostě vezme čtveřice a z ní se vybere jeden zápas, nebo pokud se bude hrát celý kolo najednou a my si vybereme jeden stream a následně projdeme celý winners bracket s tím, že jakmile dojdeme winners bracket, tak si budeme brát losers brackety. To samozřejmě se všechno dozvíte ještě během streamu, Cloud určitě o tom zjistí co nejvíc, co půjde. Tak jako tak, první teda začínáme zápas, který je v bracketu úplně dole, jedná se teda o Hoanga z týmu Black Lotus Miners. To je vlastně místní tým, řekněme domácí tým, který vlastně působí zde v Ostravě. Proti My Insanity Aleš, který naopak hraje za tým, který odsud je naprosto nejdál, vlastně až ze Švýcarska. Takže máme takový docela mezinárodní fight, protože když si to tak vezmeš, teď jsem mimochodem se vrátil Cloud, takže už hovořím k němu. Si to vím, že vlastně Hoang hraje za Black Lotus Miners, což jsou domácí, ale jako absolutně domácí, jakože prostě jsou Ostravaci. Je to tak, je to absolutně domácí. Nicméně já teda přenáším velmi dobré zprávy a to je to, že kluci jsou připravení a zabanovali si přesně podle našich profesionálních předpovědí v oba dva variory. Variory? Přesně tak. Takže my možná uvidíme dokonce nějaký Mirror Freeze máku, což teda doufám, že nebude tento případ. Já si vzpomínám, strašně si vzpomínám vždycky na Liberec, kde jsme prostě komentovali Priest versus Priest a Priest versus Paladin. To možná to bylo úplně ještě šíl, jako horší, ale uvidíme. To je prostě něco jako dělat střechy za ohromných vedr. Takhle přesně nějak se člověk cítí, když komentuje Priest versus Priest nebo podobný deky. Přesně tak. Takže dámy a pánové, zatím vás můžeme poprosit a zeptat se vás v chatu, případně vy, co se koukáte na Landcraftu, kdo je vaším favoritem? Bude to borec z týmu Black Lotus Miners Hank, anebo to bude Aleš z týmu Mine Insanity? Napište nám svůj názor, ukažte, koho podporujete, kdo je váš favorit, jedem. Přesně tak. Takže, kluci, doufám, že už jsou v challenge, jo, Aleš mi psal, že se musí zapnout hudbu. Typicky, Aleš, kdy si zase vymýšlí něco, co... na co nemá nárok, protože samozřejmě kluci jako nemůžu poslouchat do hudbu, že jo? Nicméně musí se soustředit. A uvidíme. Já se tě zeptám. 3-0? 3-1? Ty jo, pokud by to bylo 3-0, tak bych byl teda hodně překvapený. Já bych řekl, že určitě nebude. Já bych řekl, že určitě nebude. Na druhou stranu jako nemůžeme jednoznačně říct, že to tak nebude. Přece jenom furt je to karetní hra, která má v sobě prvky teda jak skillu, tak i náhody a může se prostě stát, že jednou to bude chodit skvěle, druhýmu špatně a 3-0 rozhodne jen to, že to bude takhle. Na druhou stranu kluci jsou tak zkušení hráči, že faktor náhody umí omezit na absolutní minimum a divil bych se, kdyby to tak dopadlo. Já se zda upřímně myslím, že asi těžko se nechá dát Aleš 3-0. Tak. Takhle bych to asi viděl a teda u Hanga nevím, zjistíme hnedka tak, potom. Tak, už zvou do Spectatu, to znamená, že už zahájili první zápas TOP 16 Landcraft 2015. Tak, jednu věc, kterou jsme ještě chtěli zmínit, webky nejsou na první zápas, webky budou od dalšího zápasu, protože čekáme na přípravu od režie. Tak, poprosím, když tak jenom invite od Aleše, poprosím, když tak Dulíka, aby skočil za Aleše mu to říct, protože má zaplý bezimod. Aha, Aleš má bezimod, takže nám to zase komplikuje ten kluk Švýcarska. Přesně tak, a my teda zatím se připravíme a vidíme, že teda Aleš nakonec bere toho handloka, toho amerického handloka a Hank si bere Freeze Maga, což si myslím, že je daleko lepší matchup pro Hanga. Tak, my to tady jenom ještě rychle restartujeme. Já to zkusím dát jako z té druhé strany. Tak co kluci, jdeme na věc. Tak, zatím to tam můžeme odkomentovat Alešovu ruku, která, no, už jsme viděli teda rozhodně i lepší. A tohle je docela takový nic jako výrazný start. Ale je pravda, že Aleš o tom může prakticky jedno, protože hraje proti Freeze Magovi a nepotřebuje být nějak výrazně rychlej. Takže dámy a pánové, tohle to vypadá na zápas, který bude silně poziční a já bych tady zase ještě akorát řekl jednu zajímavou věc, tak je to, že Aleš tvrdí, že má
s handlockem proti Friesmákovi něco jako 60 na 40. No tak uvidíme, jestli bude schopný tady tu percentuální úspěšnost dokázat. Hmm. A tady přichází ten skvělej secret tech v podání Hoanga. Novice Engineer, o kterém jsme se tady už dneska bavili, který není až tak standardní kartou, která by se aktuálně hrála v metě. To bude tech, až to Aleš uvidí, si řekne bud. Ale já myslím, že ten nepotřebuje to hrát jinak. Ne, tam asi není kam pospíchat s těma secretama. Takový nás se určitě ještě bude hodit i na jiné věci. Já si myslím, že tam je to jednoznačná play. Přesně tak. Takže, tady to bude asi na 100% engineer, doufám, že nám funguje ten spectate. Že se nám to jenom neseklo. Možná, že nám přemýšlí, že by ho pingnul. No, I wonder přišlo, tím pádem teoreticky vypadá, že Hoang je stále na řadě. Jo. Je to tak, on se to asi opravdu úplně rozmyšlel. Takže I hope you like my invention, přichází další jedna jednička a teďko. Teďko budeme prostě chvilku čekat, než se ta hra rozehraje. Tady vidíme velice důležitý karty proti Friesmákovi, je to jak Lotep, tak Antic Healbot. A teďko Aleš už na 100% ví podle mě proti čemu hraje. Není moc jiných typů mágů, který by využívali tady tu mechaniku. Jedině, že by to byl nějaký nový Miracle Mag nebo něco podobného, s čím by Aleš nepočítal, ale divil by se, kdyby najednou všel někdo s takhle invenčním na ten typu hraje. Každopádně Alešovi teda přichází hodně podstatná karta. A to je Mountain Giant, který ho opravdu hodně potřebuje, protože v příštím kole ho bude moct zahrát. A je to jedna z těch karet, který přesně vyhrávají proti Friesmákovi z jednoho jediného důvodu. Friesmák skvěle kontroluje plošně. Pro Friesmáka je problém ukontrolovat jednu obrovskou kreaturu. Protože ona to musí plitvat ty plošní spely, jako je Frostnova, Blizzard, Flamestrike a tak podobně. A to dává prostor zase Alešovi zahrát ty jiný velké karty. Friesmák většinou nehraje něco jako je Polymorph nebo něco podobného a z toho důvodu se tak strašně, ale strašně těžko vypořádává s jednou nebo dvouma velkýma kreaturama. Takže akolo je to fajn přileze a Hank přemýšlel, tady je i důležitá jedna věc, aby se nepodařilo Hankovi třeba overdrovnout, což se může úplně v pohodě stát, vzhledem k tomu, že zatím ještě nevyplýtval de facto ani jedinou kartu. A Aleš má teda zatím jakoby poměrně ideální start. Twilight Drake další kolo může tapnout a dát Mountain Giant to za 3. Naprosto jakoby perfektní start pro handlocka. Je otázkou, jestli Aleš tohleto bude chtít takhle zahrát. Co je i super pro Aleše, že mám na 6. kolo připravený Emperora. On si totiž drží na ruce hodně velký miniony. Jemu vlastně ty early dropy nepřišly v podobě Ancient Watcherasovi a tak podobně. Tím pádem pokud přijde Emperor, tak zlevní ty velký kreatury ho strašně moc. Aleši bude moct zahrát buď víc najednou, anebo mnohem víc, než by normálně hrál. Tak, přemýšlím, co tady Aleš vymýšlí, možná, že chce hrát Boho Mountain Giant a nechat si toho draka na roku a pak bude chtít hrát třeba Belichera, aby to podpořil. Ne. Není to tak. Trošku zajímavá volba, že se rozhodl teda zahrát draka. Tak, tady Hank přemýšlí, jestli bude chtít asi pingovat toho Acolyta, protože jak jsme se přesně bavili, tak se dostáváme potom do situace, že by to mohl taky overdrownout. Overdraw je prostě situace, kdy pálíte karty, a přesně což tak. Ve Friesmákovi fakt jako dělat nechcete, jen tomu, že tam potřebujete všechno, potřebujete Alexstrasu, potřebujete oba dva Fireboly, potřebujete ideálně to Pyro, který zase nechcete mít jako na začátku na ruce. A Hank se teda toho nebojí a přichází sám Tondaslav. Tondaslav. Arcimák. A možná, že uvidíme coin ice block. A tohle je smutný. Tohle je smutný. No, jak se to vezme? On totiž on teďka by nemusel hrát teda coinu, mohl by si to nechat na příští kolo. A v příštím kole... Počkat, on má 10 karet, je to tak? Má 10 karet, takže tím pádem musel by to dělat. Tu coinu musí hrát teďka. Nebo může ještě vystrčit Talnose teda. Jo. Takže Hank stejně zahodí jednu kartu. Tak. Ten Talnos určitě umře. A Hong jednu kartu spálí, ale teďko je jenom jedna důležitá věc doli. Jak jsme se bavili o tom overdrawu, on všechny důležité karty na ruce má. To je pravda. On má na ruce Alexstrasu. Tondu, Alexstrasu, Pyroblast, Iceblock,
Fireball a dokonce i AOE, AOE mražení, má vlastně všechno, co potřebuje. On má všechno a myslím si, že to, že si podržel tu coinu a že bude moct příští kolo hrát Emperora, tak by mu mohlo hodně přiblížit vítězství do jeho kapsy, protože to zlevnění bude stejně silný jako v podání Aleše. Navíc je tady ještě jedna věc, pokud Hoang opravdu vykoinuje Emperora, tak donutí Aleše toho Emperora zničit a tím pádem Aleš nebude mít prostor, aby zahrál svého Emperora. Pokud se teda nebude bát toho, že Hoangův Emperor vydrží dvě kola. Rozumím. Tak, předpokládám, že teda Aleš přiloží nakonec toho Gianta po tapu. Aleš třeba si to opravdu hodně propočítává. Je to tak. Přichází tap, přichází Mountain Giant. Obrovská kamenná potvora. Tak. Spálená Frostnova, to by ale mohlo hodně udělat. Protože Frostnova je jedna z těch karet, která hodně zbržďuje. Hodně pomáhá. A ve výsledku, ten moment, kdy všichni unioni budou zastaveni Frostnovou, může být ten kritický. Tak my tam vidíme, že Hangovi se podařilo krásně si zdat celou ruku. Ale Aleš teda kantruje svým Emperorem a teďko teda uvidíme, kdo skutečně má sílu Ragnarosa, jestli to bude jeden nebo druhý. A tady bych řekl, že přijde nezlomený Blizzard. Mm-hmm. Že je čas to začít trošku mrazit. No, možná teďko vrátím zpátky myšlenku. Možná spíš uvidíme Ice Barrieru a Fireball. Protože určitě nechcete zlevňovat Handlockovi další karty. Je pravda, že nechat Handlockovi Emperora může být hodně nepříjemný, protože, jak už jsme řekli, Handlock má ohromně velký kreatury, který teda, pokud budou zlevněný, tak by mohli dělat fakt, když to řeknu, naplno hubu velký bordel na tom boardu. Hmm. A to, že se ho člověk musí zbavit, pokud aspoň chvilku hrajete Hearthstone, tak vám to musí být jasný. Jakmile se není jak zbavit Emperora, bývá to většinou fakt problém. Tak, my se zavrátíme do našeho zápasu Rogue Hoang versus Rogue Lash. Teda čekáme, co tady kluci vymyslej. Je fakt, že tohle to je 12 damage, který teda bude muset Hank propustit, pokud nebude chtít all face. A my teda vidíme, že nakonec se nechá fakticky zlevnit, nechá tam toho Emperora a nechá ale, že ať si dál zlevňuje karty. Já to bude docela postrach. Já jsem zvědavý, jestli tam opravdu ta cíla toho Ragnarosa se teďka přijde, anebo ne. Jestli sám král ohně dorazí. Hmm. Protože když se podíváme na Hoangovu ruku, jak jinak by se ho, jak by se ho vlastně vůbec chtěl Hoang zbavit toho Ragnarosa. On si drží na ruce teda jeden zlevněný fireball. Ale to je všechno, co má? On nemá fast bolty? Tak, já bych řekl, že Hank chce za dvě kola hrát Alexstrasu. Mhm, rozumím. Vzhledem tomu, že může. Tím pádem on potřebuje v tom dalším kole se nasadit Ice Block a k tomu Ice Blocku může hrát druhý Blizzard. Takže on vypadá to, že on bude prostě mrazit ten field. Ovšem je otázka, jestli Aleš tuhle tu play prohlídne nebo ne. Pokud to prohlídne, tak v desátém kole bude hrát Loteba a možná, že by na to Hank mohl prohrát. To bude docela zajímavý zjistit, jak tohle to vyjde jako na karty. Tady zajímavý, že Aleš se rozhodl teda vystrkat toho co nejvíc. On aktuálně musí očekávat, že přijde nějaký další plošný zastavovák. Je možný, že si říká, jeden Blizzard už přišel, druhý by tam nemusel být. Flamestrike mi zase tolik nevadí, protože zbyde mi tam Drak, zbyde mi tam Dr. Boom a tak pro mě. Tím pádem by mu to nemuselo až tak vadit. Samozřejmě druhý Blizzard je pro něj nejvíc nepříjemný, ten teda aktuálně přijde. Další taková zajímavá věc, co jsem vypozoroval ze svých zkušeností. Spousta lidí umírá na boomové bomby, co se Freezemaga týče. Protože boomové bomby, pokud žijou v momentě, kdy má hrát Freezemag, tak samozřejmě vaše ice block a ice bariéra nefunguje ve vašem kole. A spoustu mágům tohleto nedochází, oni clearujou ty boomové boty, ty bomby a vlastně zabijou sami sebe, protože dostanou kritický damage. Takže se trošičku divím, že Alice si nenechal toho booma na pozdější dobu, kdy třeba Hoang už bude mít málo HP a nebude moc používat ty plošné spely. Kolik to bylo? 7 damage? 7 damage do faceu? Ty blaha, tak tohle to bylo docela jako to brutální hrecký. Ovšem já teda nechápu, proč si Hoang nasadil ten ice block.
On hrál Fireblast, on se chtěl zbavit už toho Emperora. Už se toho zalek. Je to logická volba, protože opravdu to bylo potřeba. Tady přesně se ukazuje ten důvod, proč to bylo potřeba. V momentě, kdy Aleš může hrát Louteba a Gianta. A teďka najednou co? Wuhang má prakticky všechno zastavený. On v tenhle moment nemůže nic. On jediný co může, tak se asi nasadit Ice Block a doufat, že příští kolo to nějak vymyslí. Já teda upřímně řeknu, že podle mě to byla chyba pingovat toho Torisana. Protože, jak jsme se bavili, Hoang teďko nemá za sebou žádný Ice Block. On nemůže hrát tu Alexstrasu, nemůže hrát nic dalšího, nemá follow-up. Musí teďko zahrát jeden Ice Block, potom v dalším kole přijde, bude na jednom životě, ale si vyhýluje do 28 a... On ještě, můžeš prosím tě najít, jestli tam je Frostnova, jestli vidím dobře? Frostnova? Ano, ne, to je Frostbolt, tak, jasně. On jak je to zhůru nohama, tak si nejsem úplně jasný. Tak, alež věřím, že si teďka promyslí to tak, aby dal Hongovi takový zranění, aby bylo co nejméně HP. Protože on potřebuje popnout ten Ice Block bez toho, aniž by nechal Hoanga třeba na 7 HP. Tam nejlogičtější volba je něco jako Giantem následovat. No počkat, jak to tady vyjde úplně nejlíp? Tohle je 13, 17, ano. On zautočí Giantem, 15. Loutebem a Drakem. No a pak vlastně prostě ho nechá Hoanga na 2 HPčkách. Přesně tak. Doťukne Ice Block pomocí Booma. A následně už mu vlastně jedno, co se bude dít. Protože on teďka Hoanga dostal do hodně kritické situace, kdy Hoang se bude muset hodně rozmýšlet, co se bude dít. On najednou nebude mít prakticky prostor pro nic a já si troufám říct, že v tenhle moment je ohromně velká šance, že Hoang už to nezvládne. Tak stěne ještě ale zahrát toho Hillbota. On nebude hrát. To je docela bolsy, protože on teďko mohl de facto prohrát na to, že by ho zasypal spellama, zem tomu, že má zlobní na ruce. To je pravda. Kolik by to potřeboval? On by potřeboval 2 Firebally, to je 6, 1 Frostbolt, to je 7, 1 Iceland, to je 8, a je Vanoff Lethal. Aha, OK. Takže možná, že Aleš tady obešel i nás a nakonec to zahrál správně. No. A nechá si to. To by nemuselo být až tak úplně pravda, pokud opravdu by byla taková ohromná náhoda, že Hong si opravdu celou dobu ty spely drží na ruce. Tak vlastně Iceland si máš zadarmo. Iceland si máš gratis, máš pravdu. Iceland je gratis. Ta šance, že ten lík to tam bude, samozřejmě tady byla. Ale je pravda, že byla tak malá, že ale se toho asi nemusel úplně obávat. Tak a pozor. Iceland, Frostbolt a Fireball. Takže Iceball a Fireball do facey přesně takhle. Takže tady Aleš bude counterovat právě tím healbotem a vypadá to, že tuhle tu partii asi fakticky vyhraje Aleš. Je to velmi, velmi nepravděpodobný, že by se to podařilo Hangovi upolotovat. Zajímavá volba, jestli teda rozhodne teda i Frostbolt. On možná doufá v to, že Aleš se nebude mít tak vyhealovat a bude ho moc dozabít pyroblástem. Bohužel teda pro Hanga, Aleš si na ruce drží celou dobu toho healbota přesně pro tento moment a najednou myslím si, že Hoang, který už nemá nic, on by teďka opravdu potřeboval jenom nějaký plošný freeze, jako je Frostnova, ale ani to by ho nezachránilo, protože Alice na ruce drží 2 dark bomby. Přesně tak. Takže my jsme za stavu, de facto za stavu 1-0 pro borce z týmu My Infinity pro Aleše. Aleš teda vyhrál to svým handlockem, kterýho my už teďko neuvidíme. A zůstávají mu teda balíky, které budou jako velmi zajímavý. A to jsme se bavili, že je to ten Mage, ten Freeze Mag, který má taky Aleš. A Face Hunter. A Face Hunter. No a teď je teda otázka, co se bude chtít Aleš vzít. Face Hunter proti Freeze Magovi, To je takový... Proč ne? Je pravda, že jak jsme se vlastně... Přesně tady ten Mage jsme včera potkali, my jsme ho vlastně včera komentovali. Tam jde hodně o to, jestli ten Face Hunter dokáže být tak rychlej, že se s tím Freeze Mag nemá jak vyrovnat. Samozřejmě otázkou je, jestli si vůbec Hoang toho Freeze Maga nechá. A my vidíme, že nechá. To znamená, že tady jde k tomu matchup, o kterém se tady bavíme. Je to teda Face Hunter versus Freeze Mag. A já věřím, že tady to teda bude hodně kritický zápas.
protože Facehunter je schopný udělat takový damage output, takový nátlak vytvořit, že Freezemag se z toho nestihne ani zpamatovat. Na druhou stranu, pokud toho Hangoi bude chodit slušně, tak je schopný porazit i Huntera. No tak, se takovým tomu, jako má Aleš roku, tak vidíme tam Sovu, která sundá to Doomsayera. Nevím, můžeme spekulovat nad tím, jestli je, jaký je tady win rate. Jestli to je prostě 50 na 50, nebo mých oblíbených třeba 60 na 60, že jo. To, 100% je moc mainstream používat při porovnávání matchupů. Myslím si, že by tohoto Aleš ten v pohodě vyhrát. Já si myslím, že ano. Přece jenom opravdu ten Facehunter. Si myslím, že je schopný i projít přes ty bariéry, přes ten ice block. Většinou je to spíš takový jenom trápení pak ve výsledku. Aleš teda mění skoro celou ruku, nechává si jenom knife juggler, což je trošku zvláštní, protože on věděl, že bude mít coinu, tím pádem mohl hrát něco jako coin knife juggler, nebo coin... A může to hrát. Může hrát v pohodě coin juggler, další kolo dát hero abilitu a třetí kolo hrát Wolfrider. Samozřejmě, že tady je asi lepší prostě položit, pásnout a až další kolo hrát. On teoreticky teda by mohl zahrát i Abuse Sergeanta na prázdno, ale to není úplně ončo. Vy si samozřejmě to chcete využít ten maximální potenciál, ten maximální damage, který vlastně můžete z toho Abuse Sergeanta dostat. Tady v celku příjemně pro Hoanga, on má nejenom Mad Scientist, který mu nesadí jeden secret, ale má i Ice Barrieru na ruce. Tím pádem on teoreticky by si mohl dostat hodně rychle k dalším 16 HP v podobě Ice Barrier. Jasně. Případně mít zdarma Ice Block. Hoang to ale vidí jinak, on se na Jugglera opravdu hodně bojí. Tím pádem se rozhodne zahrát Doomsayera a na to Aleš prostě nemá odpověď. On bude muset dát ten damage a pasnout. On vlastně zmuliginoval tu Sovu. Jo. To byla zajímavá volba upřímně. On zmuliginoval tu Sovu. Tak, Mad Scientist vlastně potáhne Hangovi Ice Block, protože asi bude chtít v dalších kolech hrát tu bariéru. Nejprve když teda je tady vidím jako trošku škodu v tom, že nehrál ten Arcane Intellect, protože mi stunul jednu manu. Tak no, jednak teda nejde po křivce, druhá se mohl projít k dalším možnostem. I když tam, on to vlastně zahrál správně z jednoho důvodu. On potřebuje se nějak vypořádat s těma kreaturama, který na něj Aleš bude tahat, jinak než pingováním ability za dva. On si tam vlastně nastrčil toho Mad Scientist, který by vyřešil třeba Wolfridera nebo dalšího Jugglera a tak podobně. Navíc by mu dal to tempo v podobě Secrety. Já si myslím, že to bylo v pořádku. Třeba uvidíme za rok Justicara. Justicara v těle těch balících. Takový Justicar, kdy balistická pasivka Hunterova dává za 3. Balistická pasivka. By mohla být docela velmi zajímavá. Kanon v podobě Huntera. Tak jo, a tohle je přesně ten moment, o kterém jsme se bavili. Hong si vlastně připravil miniona na to, aby Alešovi z růdičky mohly být zničeny hodně jednoduše. Pajtevi přišlo mu to úplně strašně. Má na ruce 2 ice bloky. Oba ice bloky na ruce, to je nepříjemný. Tím pádem on se nebude moc vytáhnout přes Mad Scientistu, tím pádem Mad Scientist teďka umře a nevytáhne žádný secret. Tak, bariéra. Pokud ovšem se hodně teďka Aleš nepopne tu bariéru jako takovou. Přichází Sovička, ale se nebojí druhýho Doomsayera. Nahazuje Sovičku, ničí Mad Scientistu. On Aleš samozřejmě nevidí to, že oba ice bloky jsou na ruce. Takže Engineer přichází a potáhne Alexstrasu, která bude velmi důležitá v tomto matchupu. No a zatím to vypadá poměrně stabilně. Jako rozhodně ta hra není ukončená. Aleš v tom balíku nemá Kazan Mystica. Místo toho tam hraje Leroye. Takže tady bude ještě zajímavý to, jestli ty secrety jsou schopný Hanga nějakým způsobem potahat. Tak Leroy Jenkins. My o vlku a vlk na ruce. A teďko to tam vidíme docela zajímavou agresi z Alešovy strany. Ohromnou. Je to opravdu brutální agrese. Já si myslím, že on potřebuje takhle zatlačit právě z toho důvodu, že jakmile se dostane do opravdu lidry, tak pro něj přijde trošku problém, protože najednou tam bude moc být ta Alexstrasa, budou tam ty ice bloky a on se k tomu potřebuje donutit Hoanga, aby byly popnutý ice bloky co nejdřív.
Takže Hank má v balíku ještě jednu ice bariéru. Mhm. Je to tak. A tam ještě jedna ice bariéra. No, takže tady bude prostě přijde nějaký trade z těch tohohle smetí. Toho 2-1 smetí. A po tom tradu asi uvidíme nějaký prolis. A nebo přijde sám Tonda. Velký Tonda. Který ovšem pokud Aleš bude chtít, tak umře hodně jednoduše. Pozor. Otázka je, jestli Aleš bude chtít. Aleš by teďka mohl vlastně nasadit ohromnou agresi a doufat v to, že bude schopný ho Hanga zničit dřív, než bude ufireballován k smrti. Aleš stále se ještě může rozhodnout, že tam Antonida se nenechá. My to zase vymýšlíme slova. A přichází Leroy Jenkins. My to zase vymýšlíme slova ufireballovat. Rekombubulovina. Rekombubulátorovina. Rekombubulátorovina, promiň. Já se mluvám. To je v pořádku. A teďko teda přijde Arcane Intellect. Pravděpodobně následovaný Ice Blockem. Mm. A pingem. Nebo je tam teda ještě ten Frostball, který by teda mohl zastavit Leroy. Protože Leroy přece jenom je opravdu velký množství damage. Otázkou samozřejmě je, jestli chci ten Frostball, který vlastně napomáhá Icelandsům, vejstovat na Leroy. Tak Hank si vystavuje svoje Fireboly na ruce. By the way, myslím, že má 10 karet? 9. Ne, zatím má 9, takže mu to vychází pěkně. Tak, a bude to summon random Huffer? Jo, máš pravdu, tady se to vlastně bude lámat na Hufferovi. Pokud to bude Huffer, tak je tady opravdu reálná šance. Je to Huffer! Neuvěřitelný. Nádhera. No, jediná smůla teda upřímně je v tom, že samozřejmě Hank drží tu Alexstrasu. Tak. Takže zatím vlastně veškerý Alešovy plány, co tady jakoby má s tou agresí. A pravděpodobně Huffer teda umře další kolo na toho Tondu. A Aleš bude muset hledat další 15 damage. Tady je zajímavá věc, proč Aleš nehrál toho Wolfridera, protože příští kolo on reálně by si mohl přes Quickshotu líznout. Pravda. Tohle je zajímavá volba, že se Aleš rozhodl nehrát Wolfridera. Teďka je samozřejmě otázkou, jestli Hoang bude schopný přežít tu agresi. Protože on ničí Huffera, viděl jsem dobře? Ne, jde tvrdě face. A ničí Huffera Antonidasem. Ok, takže já se omlouvám, já jsem to viděl úplně jinak, tu play. Asi bych automaticky hrál Alexstrasu. A teďko teda Aleš musí vytradovat. A já si skoro myslím, ale že z tohohle už se Aleš nemůže dostat. Teď už ne, no. Takže dámy a pánové, vypadá to, že tahle ta partie teda skončí. Dalším dobře, kole. Pro borce z týmu Black Lotus Miners. Aleš teďka vlastně jediný co dělá, tak doufá v to, že Hoang nemá Alexstrasu. Bohužel, on ji ani nepotřebuje. Jo. Protože přicházejí firebally, přichází ping. Přichází. Spreška. Takže vlastně Alexstrasa ani nebyla zapotřebí. Nádhera. Takže Aleš trošku možná podcenil tu sílu toho Antonidase. Nevytradil. Je pravda, že je to pravda. On Aleš vlastně tuhle tu partii prohrál v momentu, kdy tam nechal toho Tondu o jedno kolo navíc. Přesně tak. Ovšem je otázka, jestli by to skutečně vyhrál. Jde o to, že Hoang měl pořád na ruce tu Alexstrasu a pokud vím, tak tam je ještě druhý ice block, byli tam na oba který ice Aleš neměl Aleš jak reagovat. Takže si myslím, že tohle by dopadlo pořád stejně. Možná by to stejně. Dopadlo stejně. A tohle je přesně ten moment, o kterém my jsme se vlastně bavili na začátku tohohle zápasu, kdy jsme probírali, jak vlastně tento matchup má šance na výhru prohru. Buď prostě to ten Aleš stihle udemidžovat, nebo to Hoangovi bude chodit tak, že to nezvládne a to přesně teďka nastalo. Tak mi se dostali pokyně podle, že než se zatím kluci vyberou balíky, je ukázat vám tuhle tu trofej, kterou vyhraje vítěz Landcraftu. Přiznám se, že teda je to o trošku menší než moje trofej z minulého roku, ale i tak nádherná. Je to moc pěkný. Já si myslím, že kluci mají o co soutěžit. A jdeme teda do třetí partie našeho zápasu. MII Aleš versus Blm Hoang. A je tady ten droid, který se teda bude rvát s tím Alešovým Face Hunterem. A tady uvidíme,
některý velice rozhodující situace. Dost rozhodující je to, že Hank nemá na ruce teďko Wild Ground, tím pádem nemá jak rychle reagovat a nejsem si jistý, jestli se mu bude chtít hrát, brát na tohle Prnoma. Tohle je opravdu trošičku problémový. On se teďka podle mě rozhoduje, jestli hrát coinu a abilitu, nebo jestli hrát coinu a vrát. Protože on musí začít reagovat. Pokud to nechá, pokud tu coinu si bude držet, tak Aleš ho urejsuje. Není to úplně šťastný začátek pro Huanga. Ale bohužel tak to bývá. Aleš, prozatím nevidím jinou variantu, než zahrám Mad Scientistu, nebo druhou Mad Scientistu. Krásný, on tam vlastně má tu Snake Trapu a tu explozivu, že jo? Jo. Jo. Já si myslím, že Aleš je v ohromně, ohromně dobrý pozici, protože on tam může zahrát Mad Scientistu, pokud by přišlo něco hodně nepříjemného, tak může tradit přes Abyss Resurgent a hodit tam druhýho Mad Scientistu, pokud ne, tak samozřejmě bude prostor pro Animal Companion. Tím, že Aleš hraje vlastně dvě různý secrety, tak se nemusí bát hodit oba dva Mad Scientisty najednou, protože pokud by Hank zničil oba dva najednou, tak tam není takový ten waste, že se nahodí jedna explosiv trepa a druhá zůstane v balíku. Ale šli se nahodí obě secrety, což zase Hoanga donutí přemýšlet. Hoang totiž ty secrety ještě neviděl, on neví, co tam je za secrety. Je to pravda, že neviděl ještě žádnou. Tak my tady teda máme tu první secretu? A to je... Animal Companion Secret? To je... A to my je něco, nevidíme. Co my asi nezjistíme. Výborně. Tak teďka, že by? Výborně. Ne. Takže nevíme, jaká je to secreta, můžeme teda typovat, že je to... Logicky to je jako Snake Trapa, že jo? Protože Aleš má Lioka. Nebo úplně ideální jako řešení. No a zatím ta situace je velmi dobrá pro Aleše. Rozhodně. On tam má secretu, má tam beastu, Hong na ní nemá jak reagovat, on v tenhle moment jediný, co může udělat, tak je se rozhodnout buď zahrát Shadu, nebo nastrčit Big Game Hunter, který teoreticky by měl řešit Lioka. I've got a beast in my sight a Hong si ulevuje, že to dá na ní civkův snipe Hunter. A je tady explozívat, takže... Takže se tam opravdu hadí. Takže, jak jsem říkal, náš profesionální odhad, že to je Snake Trapa, se potvrdil samozřejmě. A teďko Aleš možná bude i tradovat. Možná. Uvidíme. Liok půjde do faceu, to je jasná volba. A teďka co se zbraní? Chce nechat Aleš obětovat Lioka, protože on ví, že ten Liok umře. Ten Big Game Hunter tam byl přesně nastrčený proto, aby zabil toho Lioka. A to Aleš nechce. Radši si dále 4 do faceu, tradí. A není tam swipe, ten by teďko byl úplně likvidační pro Aleše. Přichází Shredder, je teda tady jediná výhoda toho Shreddera, je, že skutečně tohleto je ta situace, kdy on nespadne do té freezing trapy. Mm-hmm. Ale tohleto je strašný, tohleto je tak strašný tlak, že nejsem si jistý, jestli se z tohohle dokáže Hank ještě vyhrabat, vzhledem tomu, že je na 5 manách, nemá taunt. A přichází ten swipe. Přichází swipe. On si neaktivuje tu ani tu snake trapu. To znamená, že Hoang už bude naprosto vědět, proč hraje. Ale on se bojí, Hoang neutočí a bojí se nejenom explozívy, ale i freezing trapy a neutočí. Ovšem to by ho mohlo stát hru, protože on potřebuje v tenhle moment začít vyvíjet nátlak. Protože pokud ho nezačne vyvíjet co nejdřív, tak Aleš ho prostě urejsuje. Přesně tak. No, takže Hoang potřebuje kolik? Jedno kolo na heal? Ano. Jedno kolo a možná to ustojí. Jedno kolo. Přichází mu i druhý heal, to znamená, že on by si mohl dát 10 HP během dvou kol. Problém je, že taky příští kolo by mohl umřít. Protože na boardu 2 damage z Mad Scientisty, 3 damage ze zbraně, 2 damage z pasivky, to je 7. Ale Alešovi chybí 3 damage. 3 damage k tomu, aby měl lethal. V podání Facehuntera je to naprostý minimum 3 damage. Jsou tam Arkán Golemové, je tam Leroy, je tam Wolf Rider, je tam Quickshota, je tam Kill Command, je tam toho milion prostě. Tak, teďko asi přijde kombo. Teda kombo, jenom Forza. Je tam Forza jedině. Pokud nepřijde Force of Nature, tak se Hoang opravdu vystavuje hodně reálnému riziku, že umře. Problém samozřejmě je ten, že v momentě, kdy Hoang použije Force of Nature, tak on druhý nemá, tím pádem v 9. kole bude muset doufat, že... No v devátém kole prostě bude mít pryč kombo a on bude muset doufat, že bude mít tolik minionů, aby se vyžel měl nějaký volit. Kolik má Aleš damage? 5. A je tam Leroy! Leroy krásně z vršku, ukončuje tuhle party, tím pádem Aleš zvyšuje na 2-1 a bude mu chybět vyhrát jeden jediný zápas
aby se probojoval do top 8 ve winners bracketu. Ale už ukázal nádherný skill s tímhle tím top deckem a je to teda 2-1 pro borce z týmu Mindsanity. Co Alešovi ještě zbývá za balík teďko? Alešovi už zbývá jenom jeho mage? Jeho mage. Jeho freeze mage. Jeho freeze mage. Tam teda můžeme říct, že to je ten úplně běžný build, kde není teda inženýr, ale je tam hoarder. Mm-hmm. Jinak se vlastně nejedná o nic výrazného. A teďko teda jsme zvědaví, jak tohoto bude stíhat Hank. Je pravda, že tam není druhá forsa. Mm-hmm. Většinou bývá nejlepší druid bývá s dvouma kombama proti Freeze Magovi, protože Freeze Mag není schopnej se nějakým způsobem to okolo toho komba hrát. Nemá tak, jak prostě. Tam jde maximálně samozřejmě hrát se secretama, což děláte stejně, dostat se k nějakému dalšímu, nějakým dalším kartám, který dávají damage, dostat se ke kombu, a to nejde se. Výborem to úplně vypadlo. Perora a dalších karet, ale třeba karty jako Blizzard vám většinou k moc věcem nejsou. Mm-hmm. Tady si myslím, že to je hodně smutný teda pro Hanga, že on tady absolutně nemá jak využít toho Black Knighta. Ten Black Knight, pokud mu přijde na ruku, tak opravdu bude fungovat jenom prostě na čtvrtěná 4-5 a ta value z něj nebude. Jsem teda sám zvědavý, jestli Hoang bude s tím druidem schopný urejsovat Aleše. Většinou druid je takovej favorizovaný matchup proti Freeze Magovi, protože opět, druid je klása, která nastrkává relativně velký miniony a jak jsme říkali už předtím, je problém se zbavovat málo velkých minionů. Tak Hank má ovšem jako velice explozivní start ve formě Wildgrowthu v prvním kole a v dalších kolech uvidíme nějaký ty stíny od něj z Naxxu. A Aleš teda budu muset na tohleto docela rychle reagovat a to ideálně ve formě nějakého Doomsayera ve spolupráci s Frost novou a dalšíma kombama. Myslím si, že to je od Aleše určitě uvidíme Arcane Intellect. Ono vždycky hrozně rád líže karty, abychom tady nedošli k nějakému jako nestandardnímu rozuzlení. A Innervačka bude skvělá během příštího kola. Protože Hoang nepotřebuje hrát low teba. On by ho mohl hrát do tempa tak, aby nepřišel o svoje zastiltovaný shady. Ovšem nejpravděpodobně se bude chtít nechat na kolo, kdy bude mít developnutý board a bude chtít zastavit Alešovi spely a připraví se vlastně jakoby na lethal. No, takže určitě pro Blaze, že jo? Tak, určitě. Tam jsou ty doby, kdy hráči hráli na turnajích v pátém kole Lora na heal. A Black Knight tady bohužel teda nedělá vůbec nic po tom zápase, stranu, ale asi chceš něco dělat. Na druhou stranu ten Black Knight příštím kole krásně vypil na tu manovou křivku, protože kdy jindy ho chceš hrát než v tom šestém kole, pokud nemáš nic lepšího. Tady trošku zajímavé teda, Hoang se rozhodne už útočit. Tady se divím akorát jedné věci. Proč si vybral toho čtyřkovýho? On vlastně se teďka reálně vystavil riziku, že Aleš bude hrát... Teďka mi to vypadlo. Počkat. Doprostřed a do boku. Can of Cold, kterou je tu v tom balíku má, ale... Kdyby zautočil vlastně tím bočním, tak se tomu to vyvaroval. Tomu Can of Coldu. Jasně, a nakonec Aleš clearoval tu shadu, aby tam nebyla další 5-5, protože mu to pak přerostlo přes hlavu. Mm-hmm. A teďko je otázka, jestli chce Hank teďko hrát toho loteba. A vypadá to, že ne. Vypadá to, že nechce. Je pravda, že mu vlastně nic neumře. To je pravda. Přes ten Blizzard. Mm-hmm. On si dokonce jde pro double draw. Používá vrat za jedna. Prolízává se hodně rychle ke kombu. On vlastně potřebuje, aby se dostal takhle rychle nahoru. Tak vrát, jdi pryč. Jdi pryč. Dobře, tak přes vrát vidíme, že teda je popnutá ice bariéra. Zatím první, Aleš má hromadu životů a zároveň má spoustu času na to ještě něco dělat. Tady možná uvidíme teď Emperora místo toho Blizzardu a asi to bude správná play. Mhm, nejpravděpodobně. Tak, uvidíme, jestli vrát... co s tím vrátem? Vrát prostě je krásný a chce se nám ukázat, ale bohužel nám trošičku překáží. Takže my restartujeme Spectate. Takže my restartujeme Spectate, aby nám tam překážel ten vrát.
My se omlouváme, ale bohužel to není naše chyba. Bohužel Blizzard prostě po měsících spectatování není schopný opravit spectator mod. My to říkáme na každém turnaji s Alešem. Mm. Na každém turnaji. Zdůrazňuju. Fakt na každém turnaji to říkáme. Tak. Naštěstí se to... A co se změnilo? Přišel místo... tady je zajímavý, že Hong se rozhodnul místo Wildgroutu hrát abilitu. Jeden život navíc. Jo. Oni ty armory opravdu proti Freezemagovi dělají hrozně moc, protože HPčka. HPčka vám Freezemag strhne jak prd přes Alexstrasu, když se ty armory tam zůstanou. Ale si tady drží v ruce toho Doomslayera, ukazuje nám ho krásně. A co teď? On teďka může zahrát Blizzard, nahodit Doomslayera, tím pádem zastaví tu agresi. Navíc si připraví i Shadu na případný Flamestrike, pokud by Doomslayer byl třeba silencnut. A já jsem si říkal, pojď hodně o to, co přijde. Emperor tady sám. Emperor vlastně už ani nemusí přicházet, protože to kombo stejně může Hang další kolo zahrát. Problém trošku je, že on se teďka nemá jak zbavit, nemá se jak zbavit Doomslayera jinak, než že by zahrál Force of Nature s abilitou. Což asi hrát nechceš. Což úplně hrát nechce, protože doufá, že příští kolo bude moc používat komplet kombo v podobě Force of Nature Savage Roar. Ovšem, Hoang to vidí jinak. Chce si nechat ty miniony na bordu. No a dost pravděpodobně o ně přijde pomocí Flamestrikeu a Pingu. Což je takový takže díky Emperore za Flamestrike za 6. Toto bylo strašně drahý. Strašně drahý. Hoang nemá v ruce Hoang nemá v balíku druhou Forceu. A teď už nemá ani board. Hmm. Je pravda, že teda sice má asi ještě spoustu životů, že jo? Že ta Alexstrasa není tak devastační, teda Alexstrasa. Ta Alešova ruka není tak devastační. Ale teda za jakou cenu? Já teďka sám jsem trošičku zvědavý, jestli Aleš bude chtít hrát za každou cenu Alexstrasu. Vypadá to, že už si na ní nastavil myš, takže Alexstrasa půjde na board. Je to tam. Přichází Alexstrasa, nastavuje Aleše na Hoanga na 15 životů. Hmm. Co teď potřebuje Aleš slíznout, aby další kolo vyhrál? Ta Alexstrasa mu umře, to je jasný. Tam jakoby není jiný řešení, že jo? Hmm. Hoang teda přichází s Valgrotem, aby se prolíznul. Stihl to pouze jednu manu díky Emperorovi, tím pádem on bude mít ještě možnost hrát hromadu dalších karet. No a co teď? On teoreticky by mohl pouze zahrát Louteba, aby zpomalil Aleše. Tím pádem Aleš by nebyl schopný hrát Pyroblast, aby dokončil tuhle partii. Ani tím by vlastně dokončil. Mně se líbí upřímně do líku ten Azure Drake s tím swipem. Hmm. A přichází Big Game Hunter! Krásný top deck. Velmi důležitá karta. Hoang se krásně prolízal balíkem. To bylo hodně zásadní. Tak. Ovšem, Aleš mi přichází Frostball, který bude moct být následovaný Icelandcem další kolo. On si teďka nastaví Hoanga na 9 životů a bude doufat, že příštím kole buď přijde něco, co mu dá Little, anebo se k tomu prolíže pomocí Arcane. Akorát, že bohužel nedá, protože má Hoang pořád toho Loteba, že jo? Takže teďko tak pravděpodobně dorazí na stůl Loteb. Jestli počítám dobře, jakože tentokrát výjimečně počítám dobře, tak popne Alešovi ten Ice Block. Určitě. A Aleš v dalším kole se bude muset líznout Ice Block, jinak samozřejmě prohrál. Přichází agresiv v podobě Savage Roaru, nastavuje Aleše na jeden jediný život. A tam prakticky není, jak by Aleš vyhrál. Tak to bylo krásně zahraný ještě. A je to tady. A možná přijde i slečna Sylvanas. Prakticky ani není důvod, proč jí nehrá v ten moment. Protože Aleš je zastavený od Blizzardu, od Flamestrikeu, od všeho. Tak jako tak, v tento moment... A je to tam. Takže Scientista se zboltem. Aleš musí frostboltnout svého Scientistu, aby ještě přežil. To je jediná šance. Získává si další kolo a tím pádem... A je tam Ice Block. Je tu naděje, že Aleš ještě může vyhrát. Přece jenom má Frostbolt Iceland, což je 7 damage, s pingem 8, to znamená, že mu chybí takže už pouze 3 damage potřebuje, na to. Potřebuje Fireball, potřebuje prostě Fireball, případně možná druhý Lance,
Druhý lens, druhý frostbolt může přijít taky. Frostbolt už vlastně byl. Přesně tím pádem. Tak ale ještě ukáž. Co přijde? Nová. On nedostává z range. Arcane Intellect. A je tu Talnos Icelandsa! Nádherně, je to tam. Aleš krásně ukontroloval se střelci svého Mad Scientistu. Získal Ice Block, tím pádem si vynutil další kolo a díky tomuto dalšímu kolu vyhrává. Tím pádem Aleš teda je prvním vítězem. Přesně tak. Postupuje do top 8 winners bracketu, poráží Hoanga 3-1 a my mu teda tím pádem gratulujeme.